Dobrý večer, jo, díky. Já si vždycky připadám, zvlášť v poslední době, když se takhle setkáváme s lidma, ať už na představení nebo na nějakých besedách, nebo třeba při tady té možnosti, že si můžeme společně promítnout nějaký film. Trochu jako, ale teď nevím, když řeknu jako po válce, tak si myslím, že by to bylo příliš optimistický. Teď nevím, jestli jako, nebo nějaký příměří, jo, že se vyhlásilo se příměří, tak se chvíli nestřílí. Ať se čeká, kdy se znovu začne. Je to záhadný, jo, záhadný. Mluvím s mnoha lidma, kteří vnímají věci, které prožíváme nějak společně, zároveň každý prožívá individuálně. Bylo by hezký, kdybychom si dovedli aspoň představit, co ten druhý taky prožívá. Nejzajímavější je potom, když jako terapeut mám možnost mluvit třeba s manželem o manželce a s manželkou o manželovi a nikdo z nás si nedovede představit, co ten druhý vlastně prožívá. To jsou dva lidi, kteří spolu žijou v jedné domácnosti, že jo? Natož 10 milionů lidí, kteří spolu žijou v jedné kotlině, jo, co vlastně prožívají. V tom filmu to potom taky zazní. Jo. Já považuji za jednu z nejsilnějších myšlenek, která tam je, je nějaké připomenutí toho, co říká Jung. On říká, my si nedovedeme představit, jaká bitva, jaká válka se odehrává vnitru druhého člověka. Jo. Myslíte si, že nám o tom dá nějakou zprávu? Jo, možná jo, když se sesype, když se zhroutí, jo. Ale co vlastně, on říká, to ještě samo o sobě by nebylo tak strašný. Nejhorší na tom je, že ten člověk sám o tom vlastně neví. On sám vlastně netuší, co se v něm odehrává. Jo, dokud to nevykypí, jo. Já vždycky miluju, bydlíme na vesnici a když trochu přituhne, tak vylejvají se ty žumpy. Mně to přijde hodně podobný. Jo, trošku jako teplota se sníží. Nevím, proč to tak je, že se zrovna v tu chvíli ty žumpy vylejvají, ale je to tak prostě, jo. Jdete po té ulici, tam tečou ty hovna z těch žump. A mně se zdá, že to je podobný, jo. Že vlastně ta situace je podobná. Jenom nevím, jestli, teď jsme zrovna o tom mluvili tady s Věrou vlastně, na co si všechno člověk dokáže zvyknout, jo. Jarda Dušek teďka přišel s takovou tou, jistě jste slyšeli o této představě, proč tu žábu někdo uvaří. Jo. Taková, jako ona se vaří vlastně pomalu, relativně, jo. A protože se ta teplota zvyšuje pomalu, tak ona si na to zvykne. Kdybyste jí strčili rovnou do vody, která má 60-70 stupňů, tak tam nevydrží a vyskočí z ní, že jo. A ona má takových celkem 35, jako docela fajn. 37, no. 40. Furt je to dobrý. Jo, pak to stoupá. Ty ona si říká, herko, už to není úplně ono. Ale nevyskočí. Ona z té vody nevyskočí prostě, jo. Až do toho momentu, že fakt takhle ji jako uvaříte, jo. A teď já nevím, jak to vlastně, jak to vnímat v tomhletom smyslu. A zase jsem si vzpomněl na jeden citát, který řekl Jung, jako terapeut ho můžu jedině potvrdit a myslím si, že pokud je vůbec nějaká naděje pro nás, jako lidi, tak spočívá v tom, co ten Jung pojmenoval, takovým jako poměrně by se skoro řeklo, až to vypadá jako hrozně, jo. Ale on řekl, že člověk, když se na to díváme do krajnosti, a myslím, že od krajnosti nejsme daleko, nedokáže přijmout život beze smyslu. Vlastně ho nedokáže přijmout. Vzato do krajnosti. Jestli to je naše naděje, tak je dobrá. Tak je to fajn, jako jo. Já to
z té terapie to vím, jo, že ať už je to manžel, manželka, zaměstnavatel nebo kdokoliv, život beze smyslu, vzato do krajnosti, přijmout nedokáže. Ani ten otrok to nedokáže. Jo. Vlastně v podstatě to člověk nedokáže žít život, který nemá smysl. A teď je otázka, co to je síla odevzdání, že jo? Je to vlastně ohromně komplikovaná otázka, když se na ní podíváme komplexně. Protože podívejme se na svůj vlastní život. Nemyslím tím teď takovej ten, co tak jako vypadá, jo, roušky a lockdown, covid. Podívejme se na svůj vlastní život. Každý se na něj zkusme jenom podívat a zkusme si říct, co v tom životě je nepřijatelný. Co je nepřijatelný? Jo, co je pro mě nepřijatelný? Jo, co je pro kohokoliv z vás nepřijatelný? A týká se to někoho jiného? Je nepřijatelný to, že manžel už prohrál v automatech druhý dům? Je to nepřijatelný? Co je vlastně nepřijatelný ve skutečnosti? Jo, když se na to podíváme z tohoto úhlu pohledu. Protože mě na této situaci vlastně nejvíce líbí jedna věc. Jak postupně graduje, ono to teďka vypadá skoro dobře, opáš volby budou za 14 dní. A pak zase jako, to znamená, že teplota je tak asi mezi 55 a 58. To furt jde, jako. Žába ještě stále si může říct, no, jako dobrý, dobrý, jako. Já můžu taky odejít z té vody, jako. Pak si myslím, že to proběhne, že jo, tato hra. Pak si, jo, někdy lidi se řeknou, ono se to trošku změní, oni jako. Já jim dávám tak 3-4 neděle na konzolidaci, aby věděli, kdo s kým, proti komu a za co. A pak myslím, že přijde lockdown, teď nevím, který, římská 3 nebo 4, teď nevím, co to jako bude zač. Jo. Takže teplota bude 62 až 3. A my si řekneme, ale dobrý, zase dobrý, jako jo. Čeho se to člověk vlastně vzdává a co to je jako nepřijatelný? Co je vlastně nepřijatelný? Včera jsem mluvil s chlapíkem, takový je docela sympatický týpek a on říkal, hele, já jsem byl v obchodě, chodím tam nakupovat. Každý týden tam chodím nakupovat, jo. A říkal jsem si, mě už to fakt nebaví, prostě tam nosit jako tu blbou roušku, tak jsem si ji prostě nevzal, jasně, že to tam všichni mají. Najednou mě drží pod krkem bodyguard. A říká, pane, takhle tady nemůžete bejt. A já mu prej říkám, a proč ne? A on mi prej říká, no protože tamhle to máte napsaný, ne? Tady podívejte se všichni, to tady mají. A on říká, ale já jsem přišel sem nakupovat. Já jsem přišel vás podpořit. No ale to musíte právě takhle, za těch podmínek, že jo? Teď on mu ještě říkal, budeme se tady spolu prát? Jako s tím bodyguardem. Jo? Je to vlastně neuvěřitelně zajímavý. Jako mně se zdá, že nevím, jestli jako byla, kdo ví, jaký časy byly před náma a jaký časy přijdou. Ale pojďme k té podstatě toho tématu. Síla odevzdání. Síla odevzdání. Protože když mluvíte s manželkou a její manžel prohrál už druhý dům v automatech, tak máte pouze dvě otázky. Proč s ním jste? A můžete to přijmout? Můžete přijmout ten fakt, že prohraje i třetí dům? Zrovna tady v Berouně, na náměstí, vyprávělo mi to naše hospodská, je dům. Dneska, když tam přijdete, tak patří dvěma lidem. Teda dvěma jako rodům. Jo? Oba shodou okolností jsou to advokáti. Původně ten dům měl patřit jako tady těm, kteří ho restituovali. Byly to asi 4 nějaký rodiny.
Původně se sešli u stolu, řekli si, dům, já nevím, kolik má hodnotu, rozdělíme to na ty 4 díly. Pak někdo řekl, mně se to nelíbí. Tak se začali soudit a dneska ten dům patří advokátům obou těch stran. A mně se to líbí, já si myslím, že to je skvělý prostě. Jo. To je skvělá zpráva pro každýho, kdo by se chtěl pustit touto cestou. Já nevím, jestli znáte ten vtip, musím ho tady říct, i když ho asi znáte. Jak anděl nějaký chodí po zemi a nějak se mu stane, že se odblátá ze špiní. Teď ho vidí samozřejmě ďábel, že jo, nějaký čert, to stáhne ho do pekla. Pak už se jedná na těch vyšších úrovních, takže tam ze zhora volají dolů a říkají, vy jste nám stahli anděla tam dolů, do pekla. A tam ten pekelnej ten říká, jo, bohužel, to nás mrzí, jo, byl to omyl a ten, kdo se toho omylu dopustil, za to fakt zaplatí. A ten ze zhora říká, ale to nás nezajímá, to jsou vaše problémy, to si řešte vy. My chceme zpátky toho anděla. No, škoda. Protože to, co peklo schvátí, to už prostě nenavrátí. Jako to jsou zákony, těma se řídíme všichni. A ten ze zhora říká, no moment, jako takhle teda ne. To se budeme teda přetahovat, to se budeme teda soudit. Jo. A ten Belzebub mu říká, jo, a kde vezmete právníky? A tak člověk vždycky stojí před tou otázkou. Jo, před tou otázkou. Proto si myslím, že to téma síla odevzdání vlastně skutečně jako je, zvlášť v současné době, hodně podstatný, protože já jsem třeba zrovna dneska měl takovou konzultaci, myslím, že tam to bylo jako hodně vyhrocený. Jo? Manželka říká, můj manžel prostě dělá něco, to tady nebudeme definovat, něco, co je pro mě nepřijatelný, ale mám ho ráda. Já ho mám ráda prostě. Jo? Co teda mám dělat, když on mi říká, přijmi to. Jak to mám přijmout, když mě to přijde hrozný? A já bych si troufnul říct, jestli to bude srozumitelný, že to, že něco přijímám, neznamená, že se nechám manipulovat. Myslím si, že to je to nejpodstatnější. Protože jestliže mi někdo něco nutí, tak mi říká, ty to přijmeš tak, jak já ti říkám, aby si to přijmul. Tedy bude to tak, tak, tak a tak. Bod 1, bod 2, bod 3, bod 4. Ale pokud to přijímám, tak prostě jenom tím pro sebe říkám, ano, v tomto světě existuje toto. Myslím si, že třeba, kdybych uvedl jako příklad lidskou blbost. Myslíte si, že je tady v tom sále někdo, koho se netýká téma lidský blbosti? Je někdo mimo, pak je to šťastný člověk. Ještě to nepostřehl, jo. Všem ostatním doporučuji film Adamova jablka, který je o takovým, nevím, jestli ho někdo neznáte. To je o chlapíkovi, který dělá kněze a který skutečně nevnímá zlo. On ho nevnímá. On je obklopený zlem, tam zlo narůstá, graduje. A ono prostě nevnímá. Dokonce psychiatři, nešťastní psychiatři, konfrontovaní s touto duchovní silou, jejíž kořen nikdo nezná a nikdo nechápe, to museli označit jako syndrom, jako duševní onemocnění. Někdo nevnímá zlo. Je to nemocný člověk. Z hlouposti je to velmi podobný. Nevím, jestli jsem jediný, kdo si toho všimnul, ale to, že lidskou hloupost nemáte rádi a to, že proti ní protestujete a to, že si myslíte, že s ní můžete bojovat, neznamená, že zmizí z vašeho života. V Čechách byli dva mistři tohodle boje, jmenovali se Voskovec a Werich. A možná telefonujou zrovna. Možná pro nás mají message. Pohodě. Jo, pardon, tak to nám říkají. A myslím, že to říkají dobře.
To je ten message, pardon. My jsme až po smrti zjistili, že to bylo zbytečný. Lidská blbost nám zničila naše životy, vzala nám všechno, co jsme měli rádi. Až po smrti můžeme říct pardon, jako. Protože my jsme nedokázali přijmout lidskou blbost. Někdo může říct, mějte ji rádi, jo. Někdo může říct, buďte taky blbí. Ale to tím není myšleno. Neznamená to, že to nerozpoznám. Neznamená to, že nevím, co to je. Neznamená to, že to nerozliším od něčeho jiného. Znamená to jenom to, že si pro sebe řeknu, patří to do téhle planety, patří to do tohohle světa, patří to do naší existence. Patří to sem prostě. Patří to k nám. A dokonce, pokud jsem hodně poctivý sám k sobě, tak si musím říct, já jsem taky blbej. Jako mnoho jiných. Proč bych nemohl bejt? Jo? Proč bych nemohl bejt prostě v nějakých momentech omezený, tupej, nechápající? Prostě proč ne? Protože pokud si myslím, že to tak není, tak samozřejmě tento typ energie se mě bude víc a víc zmocňovat. A co s ní budu potom dál dělat? Že jo? Jak se vůči téhle situaci a jak se vůči téhle síle chci vůbec vymezit? Zvláštní na tom jenom je, to, co tady říkám, si myslím, že je pro mnohý lidi naprostá utopie, protože realita je jiná. Jo, realita říká, něco s tím udělejme, učiníme nějaké opatření, změřme si IQ. Mě jednou napsal takový pán dopis. Mám IQ 156 a nikoho to nezajímá. Teď mi řekněte prostě, má IQ 156 a není náhodou blbej? Když mu vadí, že to nikoho nezajímá. Já jsem teda jediný, co jsem mu napsal, myslím si, že snad aspoň vás by to zajímat mohlo. Aspoň vás. Když už teda trpíte touhle představou, že byste mohl mít IQ 156. Tak. No, už mi potom neodpověděl, takže bohužel jsem se nedozvěděl, jak IQ 156 jako reaguje na otázky tohoto typu. Pojďme o krůček dál, protože síla odevzdání v současné době, a když se vrátím zpátky teda k tomu, co jsme dneska konzultovali s tou paní, ona mi přesně řekla, naprosto logicky a naprosto správně řekla, ale to, co ten muž dělá, je nepřijatelný. Pro mě je to nepřijatelný. A já jediný, co jsem jí říkal, jasně, tak od něj odejděte, když je to pro vás nepřijatelný, protože je to žena. Řekne, ale já ho mám ráda. Aha, takže vy ho máte ráda, i když je to pro vás nepřijatelný. Takže to asi není to nejpodstatnější na vašem vztahu. To, co on dělá. To je sice pro vás nepřijatelný, ale neodejdete od něj, protože ho máte ráda. Takže ho máte ráda i s tím, i s tou nepřijatelností. Ne, bylo by lepší, kdyby to nedělal. To je slabost nepřijetí. Jo, to je slabost nepřijetí. A ona mi pak řekla, on po mně chce, abych to akceptovala, ale já se tím cítím manipulovaná. A teď se dostáváme k jednomu bodu, který je nesmírně významný. Možná, že už se dál ani nedostaneme. Já mu říkám bod nula. Bod nula. Neboť my v podstatě známe odmítnutí anebo přijetí. Jo? My známe to, že půjdeme do plusu, anebo to, že půjdeme do mínusu. Dobrý den. My vlastně známe ten stav, že odmítnutí pro nás znamená, nemělo by to tu být. Přijetí pro nás znamená, mělo by to tu být. Když to odmítám, bojuju proti tomu, pokouším se to eliminovat nebo nějakým způsobem to potřít. Když to přijímám, mělo by to tu být, budu to pěstovat, mělo by se to rozmnožovat.
Nevím, jak často se vám stane, že se vám podaří dostat se do bodu nula, který říká, no a co? No a co? Je to tu? Nechci proti tomu bojovat? A podporovat? Proč? To je bod nula. A pokoušel jsem se té paní říct, že právě například, když teda by si to ujasnila v té hlavě svojí, tak by řekla, nebo by vyzářila do toho prostoru, jo, protože další velký omyl je, že si myslíme, že se s někým na něčem domluvíme. To je ohromný omyl. Jo. Tím můžeme ztrátit klidně půlku života. Můžete fakt... Řečnické cvičení na tohle téma jsou fantastický. Jo. A kromě toho, že vám IQ ze 156 klesne asi na 75, se vlastně nic jiného nestane. To je tak jediný efekt. Ale pokud zůstanete v bodě nula, tak to znamená dobrá. Dobrá. Nechci to podporovat, nechci to potírat. Respektuju, že to tady je. Respektuju, že lidská hloupost tady je. A to je všechno. Já vím, že se mi jednou stalo, to jsem jí i uváděl jako takový příklad, jo. A vím, že se to třeba, že nám asi líbit úplně nebude. Ale nám se jednou stalo s mojí milou, že jsme, byla volba toho Zemana, jo. Už je taky dlouho. Ona doufám, že zase bude nějaká. A bylo by hezký, kdyby ho zvolili po třetí. A teď ona z toho byla rozčílená, že jako zvolili tady toho člověka. A když jsme šli mezi ostatní lidi tam u nás, to se šli asi 8 lidí, kteří se potkávají v restauraci, tak tam byl jeden a ten řekl, já jsem ho volil. To pro ní bylo nesmírně komplikovanou představou, že někdo tam je s náma, povídáme si a on volil prostě tohohle člověka. Možná, že ho tam volilo 6 ostatních, ale ty to neřekli. Řekl to jenom tady ten. Já mu říkám, proč si prosím tě ho volil? A on řekl, no tak já jsem tam nechtěl tam toho, tady ten taky se mi moc nelíbí, ale tam toho jsem hlavně tam nechtěl. Tak jsem říkal, jo, to je legitimní důvod, to, tomu samozřejmě rozumím. A ta moje milá mu řekla, Zemana volej, zlí a hloupí lidi. On byl takovej, slavil zrovna 40, tak byl takový jako velkorysej. Nic moc na to neřekl. Jeho přátelé řekli, my víme, on je to mimozemšťan prostě. Tím to skončilo ta debata, jo. Ale samozřejmě neskončil ten problém, že jo, protože ten potom se přenesl k nám někam do kuchyně. A druhý den jsem se dozvěděl, že jsem jí nepodpořil. Že pravda je, že já jsem na to neřekl nic, jo. A ty jsi mě nepodpořil. A já jsem jí řekl, já jsem tě podpořil. Ne, ty jsi mě nepodpořil, protože ty jsi neřekl nic. A já jsem řekl, právě tím jsem tě podpořil. Protože kdybych měl něco říct, tak bych musel říct, že to, co tam posíláš do prostoru, je strašný. Že ho volej zlí a hloupí lidi. To je strašný prostě, jo. To je nechutný. A tak jsem tě podpořil a neřekl jsem nic. Nevím, jestli to pochopila, ale myslím si, že to je jeden z příkladů, kdy zůstat neutrální. Zůstat vlastně neutrální je ta největší síla, kterou můžete vlastně dát tomu prostoru. Protože, jak i říká kniha I Ching, jo, pokud se setkáváte s něčím, co je opravdu napováženou, s něčím, co skutečně nemůžete nijak zvládnout a s něčím, kde by se téměř dalo mluvit o nějaký kosmický temnotě, o nějakých temných silách vlastně, se kterýma by si člověk možná ani neměl zahrávat, protože jim vůbec ani nerozumí, tak zůstat v bodu nula je nejvíc, co je možno. A ušetřit sám sebe stranickosti, ušetřit sám sebe toho, že si řekneme, ne, tohle by tu nemělo být, ale tohle by tu být mělo. Jo, myslím si, že síla odevzdání je zejména tady v tom.
Jo, zejména v tom, že u těch, který máme nejradši, a u prostoru, který milujeme a chceme mu dopřát to nejlepší, že vlastně někdy se nepohnu ani napravo, ani nalevo, ani nahoru, ani dolů. Zůstanu v tom nulovém prostoru. A možná, když si to vyzkoušíte, doporučuju to každému, že nemyslete si, že tím ta debata skončila. Jo, že já jsem jí řekl, já jsem tě tímhle podpořil a ona řekla, je, tak to je skvělý, to jsem vlastně nepochopila. Ne, tak to nebylo. Rozhodně ne. A pak bylo ještě složitější zůstat v bodě nula. Nemyslete si, že jako vás budou lidi poplácovat po ramenu a budou říkat, je, to je bezvadný, ty jsi také neutrální, to je skvělý. Jako. Ne, tak to taky není. Jo, protože síla odevzdání v tomto prostoru je vzácná a výjimečná. Není to síla, kterou bychom běžně disponovali. Naopak, jo, když se tady hrajou nějaké hry, tak se vždycky hrajou na to, kdo s kým proti komu. To jsou ty hry, základní a zásadní. A je taky zvláštní, že se tady hrajou skutečně tisíce let a ještě pořád nám nedošlo, že jako nám to větší štěstí nepřineslo. Ani nejsme na tom líp, ani nejsme jako harmoničtější, ani naše vztahy nejsou harmoničtější. Není tomu tak prostě. Přesto je tak komplikovaný, jak si nechat to být. Moje babička, bylo jí skoro 90 let a myslím si, že už byla na hranici demence. Řekla, že to nechá koňovi. A stejně to nenechala. No, ale přála si to. Přála si to. Včera jsme komunikovali, nebo předevčírem, tam byl Emil Páleš, nevím, jestli ho znáte, to je takový angelolog, myslím, že nesmírně zajímavý člověk. A mluvili jsme právě o tom prostoru, jestli ten prostor se chová vlastně inteligentně. To, co se vlastně, to, co prožíváme, jo. Jestli můžeme předpokládat, že tam je nějaký typ inteligence. On byl teda velmi skeptický. A já jsem říkal, že jsem vlastně docela optimistický, protože když o něčem řeknete, že to je dementní, tak to znamená, že tam něco předtím muselo být. Demence znamená ztrátu něčeho, co tam bylo. To znamená, že by se třeba mohlo něco zase vynořit. Teď to tu sice není, nebo to tak jako nevypadá, ale neznamená to, když už, jak říkají, že jo, všichni ty mistři, když už tady něco jednou bylo, tak se to ztratit nemůže. Jenom se to ztratilo ze zřetele. Jo, to je vlastně ta potíž. Takže, když se vrátíme zpátky k té otázce toho odevzdání, tak já vlastně, když půjdu ještě dál, tak vlastně zjistíte, že pokud začínáte něco odevzdávat, a nemyslím tím obětovat, jo, protože obětovat to je něco jiného. Když něco obětuju, tak to vlastně obětuju, protože přece jen mám nějaký úmysly. Jo, přece jen ta oběť znamená, něčeho se vzdávám, ale s nadějí v něco. Jo, to je oběť. Ale odevzdát, jako, možná, že tady řeknu ještě jeden příklad, aby to bylo ještě srozumitelnější. Myslím si, že vůbec nejzajímavější typ odevzdání je odevzdání ega. Jung k tomu říká, jak chcete odevzdat něco, co neznáte. Praktik vám řekne, že jste připraveni odevzdat ego až ve chvíli, kdy jste jim znechucení skrz naskrz. Tehdy jste připraveni odevzdat ego. Ne dřív. Já jsem jednou zažil, možná, že si, jestli si někdo z vás ještě vybavuje, byl tady takový velký mistr, jmenoval se Eduard Tomáš. Já jsem měl to štěstí, že jsem s ním mohl několikrát hovořit. Jednou jsem byl dokonce u něj na chatě a viděl jsem mistra teda při práci. A bylo to zajímavé, protože povídáme si, řeč jako plyne, tak nějak zdalo by se, že jakože o ničem, ale celkem používal tam takový ty body satva a tohle, jo. To jsem si pak musel vždycky najít ve slovníku, co tím jako chtěl říct. A najednou přijde paní taková vytřeštěná a on jí říká, je, kde ses tady vzala? A ona řekne, pronásleduje mě ďábel.
jak tě pronásleduje ďábel, jo? Teď jako z jejího ne úplně konsekventního vyjádření se dalo vysoudit asi takováhle historka, jo? Není úplně banální, ale leckdo ji už mohl taky zažít. Šla na nějakou přednášku, na přednášce byl Maheshwarananda, já jsem měl, ještě když jsem studoval psychologii, tak jsem měl spolužáka a ten vždycky vyslovoval slovo Maheshwarananda a vždycky, když to vyslovil, tak to vypadalo, že má orgazmus duchovní. U téhle paní to tak nevypadalo, jo? Když řekla to slovo, tak se nezdálo, že úplně jako je až v téhle fázi, ale řekla, že byla na té přednášce, pan Maheshwarananda prostě tam něco vysvětloval, ona se na ní podívala a když ho uviděla, tak věděla, že to je on. Když mi tohle někdo vypráví v psychoterapii, tak hodně zbystřím, jako jo? Když jako se na někoho podíváte a vidíte, že to je on. To je dost nebezpečný. Ona za ním pak šla, už s tím, jako že to je on. Nevím, co viděl on, ale řekl jí, odevzdej všechno a přijď za mnou. Potřebovala být tlumočníka, že jo? Který tam nebyl. A tak po paneláku rozdala všechno, co jako měla a šla za ním. Myslím si, že v té představě že usedne po bok mistra a já tomu říkám, že bude rozdávat léčivé úsměvy, jako jo. To zřejmě byla její představa. No. Oni jsou tyhle ty týpkové, ať už jsou jakýkoliv, tak leco se jako rozpoznají a hodně dobře rozpoznají právě to, když tam přichází někdo, kdo je pod silným vlivem toho ega a ten int, nebo kdo, takhle jako nadanej, což je v podstatě každý, pokud mu o nic nejde, to ignoruje. Takže ona tam přišla, chtěla usednout vedle mistra a on jí prostě ignoroval rok, dva, tři. Což je jejich léčba a myslím si, že není špatná. I v tomhle případě zafungovala, takže on se z Boha proměnil postupně až v toho ďábla. Začal jí pronásledovat a tak se paní odstla tady u pana Tomáše. Pak teda následovala velmi zajímavá terapie, protože pan Tomáš se nejprve obracel na její vyšší funkce. Řekl jí, ale Maruško, to je úplná blbost. To jsi si vymyslela úplnou blbost. A ona řekla, ale on tedy, a už jako jel prostě program. A on jí řekl, ale ne Maruško, tak to určitě není. A ona, a on jí řekl, ne, Maruško, určitě ne. Určitě se mýlíš. A ona znovu jako jela ten svůj kolovrat a tenhle ten muž, který mu v tu dobu srdce už jelo asi jenom jako na 20%, tak skutečně jako velmi ostře zvýšil hlas, byl velmi kategorický a řekl jí, tak a dost. Což bylo skvělý, jo, protože ona se tak lekla, že fakt jako jí to opustilo, ten stav. Najednou se tak jako rozzářila docela hezky. A pan Eduard Tomáš jí řekl, to je ono, Maruško. Teď to si drž. Tohle si drž. Ona to chvilku držela, pak už to tam zase znovu nastupovalo. To všechno, co mezi tím vytvořila, silou neodevzdání. A on jí řekl, ne, Maruško. To ne, takhle ne. Tam to jo, tohle ne. No, pak tam setrvala ještě asi 2 hodiny. A pak říkala, tak já si myslím, že už bych asi mohla jít, už cítím, že to udržím. A myslím si, to, já to říkám jako příklad toho, že ona byla ve fázi, kdy odevzdat ego už mohla být připravená, protože zažila skutečný peklo. A mohla si uvědomit, že to, co tvoří to peklo, je skutečně to ego, který mu propadla, který vytvořilo všechny ty představy, kterým uvěřila a skrze který potom žila v tom pekle, až přesto, že ji pronásleduje ďábel. A protože se na to mohla podívat trochu z odstupu, jo, nebo malinko jako z jiného úhlu pohledu, tak mohla odložit ego. Tedy, kdybych toto se pokusil převést do praktické řeči, pak bych musel říct,
Ne, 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 já si vás nevšímám. Tak bych musel říct, že síla odevzdání dostává skutečnou kvalitu až ve chvíli, kdy vím, co odevzdávám. Kdy vím, co odevzdávám. Jung někde říká, že zná pár případů, já jich taky pár znám, kdy odevzdáte ego a ještě nevíte, co to je. Něco jste si přečetli, nebo vás něco nadchlo, odevzdáte ego a prostě, já jsem jednou, my jsme měli kolegyni, ta odjela do Ameriky za grofem a když se vrátila, tak byla osvícená. Budiž dělala jako celkem normální člověk, vrátila se osvícená paní, která nám říkala, já jsem tak šťastná, také můžete být. Odevzdejte ego. Takhle jako vypadaly třeba porady, které jsme s ní měli. Jo. Pak už nikdo si netroufal ani oponovat, protože tím se to jenom prodlužovalo. A pochopil jsem, co myslí Jung tím, když říká, pokud je ego předčasně odevzdáno, může následovat sterilita. Protože vlastně nemůže ten vývoj probíhat dál. Neboť nástroj vývoje, ego, který nám skvěle vždycky ukazuje, kudy cesta nevede, a myslím si, že nemá v tomto smyslu konkurenta, bylo odevzdáno. A tak je život skvělý. Lidé jsou krásní. Mějme se rádi. Ano. Tedy bych chtěl zdůraznit, že skutečně, jak si když mluvíme o síle odevzdání, tak možná by stálo za to říct, a myslím si, že ten případ, který jsem tady uváděl, byl blízko tomu, co jednou říkal Miloš Forman. Až vám z toho bude nablití, tak to zmizí samo. Jo, můžete číst knihy, můžete číst jako mudrce všech dob, ale to nepředčí vaší zkušenost, když už toho máte fakt plný zuby. Ale myslím tím, třeba když se vrátím k té manželce, k té paní, se kterou jsme dneska konzultovali, že vůbec nejde o to, jako chtít, aby manžel se nějak choval, nebo jako děti se nějak chovali. Ne. Jde o to, když mám už plný zuby toho pocitu, když mám už plný zuby toho, co prožívám, když už je to pro mě vlastně nesnesitelný a v podstatě jediné, co můžu udělat, je, že to prostě nebudu dál pěstovat. Nebudu tomu dál dávat energii. A ono to zmizí úplně samo. Vím, že to zní možná trochu moc selsky, ale sílu odevzdání spatřuju tady v tom. Až vám zase řeknou, že tohle to smíte a nesmíte a tady to musíte a vám už to prostě bude jedno. Protože začnete chápat, že podstatná je vaše vnitřní atmosféra. Že podstatný je váš krb vašeho srdce. Pochopíte, že to je primární a nejpodstatnější a nezastupitelný a nedá se to za nic vyměnit. Jedině strach může vyvolat pocit, že teda by bylo fakt lepší jako vyhovět. A nebo by bylo lepší proti tomu bojovat. A nebo by bylo lepší předtím utíct. Ale to všechno vlastně jako můžete vyzkoušet a zase, jak říkám, nakonec stejně dojdete zpátky prostě na nějaký začátek, který vám řekne jako to, co řekl ten Miloš Forman. Až vám z toho bude nablití, tak to zmizí samo. Až nebudete schopni tomu věnovat ani gram svojí energie, tak to zmizí samo. A až vás to nebude vůbec ani zajímat, tak to zmizí samo. Protože já mám dojem, že některý ty mistři mají pravdu v tom, že říkají, je to všechno obráceně. Jo? To, co vypadá, že je nahoře, je vlastně v tom nejhlubším kalu. Jo? To, co vypadá, že je dole, je nejčistší. Jo? Protože já si občas říkám, je nějaká větší síla na této planetě, než žít v obyčejný život? To je nejobyčejnější. Člověk nikým není, o nic neusiluje, myslím v tomto smyslu, takovým tom jako umělým. Žije v prostředí, který má rád, protože ho přijal. Žije s lidma, který má rád, protože je přijal. Tvoří síť vztahů, který jsou harmonický, protože je přijímá.
A je to prostě úplně to nejnormálnější. Jo. Jarda Dušek má takovou tu představu a moc, moc krásnou říká, když vás začne někdo manipulovat, tak bude říkat, všude jsou cizí lidi a těch se musíte bát, protože nevíte, co chtějí. Ale když tuhle úvahu dovedete jenom o krůček dál, tak se přece musíte zeptat, co asi lidi chtějí. Chtějí mít rodinu, chtějí mít přátele, chtějí mít smysluplnou aktivitu. Myslíte, že chtějí něco jiného? Ne. Ty jiné věci děláme tehdy, když toto nemáme. Když nemáme rodinu, nemáme přátele a nemáme smysluplnou aktivitu. Pak jsme manipulovatelní a můžeme být zataženi do toho cyklu toho nepřijetí. Zataženi do toho cyklu toho odporu. Jo? Toho, že přece to je ale strašný. A takhle to přece být nemůže. V tomhletom smyslu bych řekl, že když jsme tady mluvili jaksi před tím setkáním o tom, čemu bychom ho mohli věnovat, tak je, jako nás společně potom napadlo, že bychom to mohli věnovat síle přijetí, ačkoliv je to teda téma, který ve večerním zpravodajství určitě nenajdete. Jo? Určitě ho nenajdete vlastně leckde, jo? Ale je zajímavý, v současné době mě to připadá jako vlastně úplně nejzajímavější na této době, že lidi se začínají zajímat o věci, které dřív přecházely buď totální ignorací, anebo dokonce se jim vysmívali. Protože jim přišli hloupí, až stupidní vlastně. Ale ta situace, v tom vidím její plus, pokročila tak daleko, že nás začaly zajímat tyhle věci. Přijetí. Klid třeba, jo. Klid. Koho by mohl zajímat klid? Ještě tak před 2-3 rokama. Se blbě prodává. Reklamu na klid jsem fakt neviděl. A byla by hezká, docela by mě to zajímalo, jak by to pojali. Jo. Sílu přijetí. Co to je? Co to je za blbost? Jo? O tom se budeme bavit? O síle přijetí? Ale pravda je, že vám můžu říct, a tím bych jakoby ukončil, protože mě by zajímalo, co k tomu třeba i řeknete, nebo co vás na tom bude zajímat. Bylo pro mě nesmírně zvláštní, když jsme vlastně mluvili s tou paní a ona přišla právě s tím nepřijetím. Byla plná toho nepřijetí. A já jsem jenom upozornil na to, že to je možný přijmout. Jenom jsem jí řekl jedinou věc, prostě, kterou vám řekne každý selský rozum. Jestli tě to nezajímá, jestli v tom není žádnej tvůj, jaksi, žádná tvoje investice, tak se seber a běž pryč. To můžeš udělat vždycky. Ale jestliže říkáš, že toho člověka máš ráda, tak si polož otázku, zda ho můžeš mít ráda i s tímto. Ale to už se bavíme o přijetí. Jo, to už se bavíme o tom přijetí, protože ego přijde a řekne, ale takhle to nejde. Tohle on přece nemůže dělat. Jasně, ale dělá to. Jo, a jsme zpátky v tom jednoduchým, naprosto jednoduchým cyklu. Že jo? Jak můžu podpořit svého syna, který si šlehá prostě heroin. Jo? Jak můžu podpořit svého manžela, který, jak říkám, propil druhý dům. Jak můžu podpořit svoji manželku, která chce polyamorii? To je poslední ještě příklad, který k tomu řeknu, protože pár jsem jich zažil. Jo. Miluju tady ten moment polyamorie. Dřív se tomu říkalo nymfomanie. Dneska se tomu říká polyamorie. Je to hezčí, ale je to furt to samý. A kdybych já byl manžel nymfomanky, my jsme měli takového profesora, ono se o něm říkalo, že se zamyká doma před svojí manželkou, jo? Protože prostě fakt už na to neměl. Taky se potřeba připravit na druhý den, ona nás učila angličtinu. Potřeba prostě se připravit na angličtinu a tam mu tam prostě bušila na dveře. A myslím si, že kdyby tato manželka navrhla svýmu manželovi model polyamorie, což znamená přesně, mám tě ráda, mám ráda naše děti, mám ráda naší rodinu, mám ráda život, který spolu žijeme, ale potřebuju to 8x denně. Myšlenka polyamorie je skvělá. Jistě, klidně 10x, ale jenom vynech naší rodinu. Jo, a pak samozřejmě, pak přijdou další otázky. No a co, když se to dozvědí sousedi? A nebo třeba někdo v té škole? A najednou to lidi budou vědět. Jo, to je taky hezký. To je další věc, kterou si k tomu musíte říct. Jo.
jestli teda se lidi můžou dozvědět takovéhle věci. A já vždycky říkám těm lidem, stejně to máte napsané na čele. To je úplně jedno, jestli si myslíte, že to někdo ví nebo ne. Jo. V momentě, kdy vy to prožíváte, tak to posíláte do prostoru. A když jsem se nad tím zamyslel, tak jsem si říkal, kdyby za mnou přišla moje žena a řekla mi takovýhle věci a já bych zjistil, že ji stejně miluju a že bych si řekl, tohle je taková její jako... To říkají, každý máme něco, i slunce má skvrny. A protože bych si řekl, já to fakt už nestíhám a na tu angličtinu se potřebuju připravit, zdálo by se mi to jako docela dobrá dohoda. Funkční. A mohli bychom to nazvat polyamorií. Proč ne? Je to docela hezký název. Takže já jsem se pokusil tady velmi nesystematicky a možná pro někoho i nesrozumitelně přiblížit, co to může být síla přijetí a chtěl jsem se přitom vyhnout velkým myšlenkám východních filozofií a křesťanství a všech tady těch věcí, protože to si myslím, že celkem jako známe, nebo známe, jo, jako řekl bych, že toto je jako obecněji známo, ale je vždycky velmi komplikovaný převádět tyhle ty velký obrazy do praktického nejobyčejnějšího života, ale přitom tam se s nima setkáváme nejvíc. Jo, přitom právě na tu sílu toho nepřijetí vlastně narážíme neustále a permanentně. Jo. Proto jsem to chtěl vlastně říct takhle, jak si obyčejně lidsky. A proto mě teď zajímá, co vám na tom buď nebylo jasný, jo, nebo čím byste to chtěli doplnit, nebo myslím si, že protesty jsou tady víc než na místě. Ano? Před pár dny jste se zmínil o bdění na konci přednášky. Já myslím, že to s tím hodně souvisí. Asi jo. Protože když si všimnu, že moje manželka je nymfomanka, tak je to procitnutí. A může to být velký šok. A když se naučím s tím žít a milovat jí i s tím a domluvíme se tak, aby to vlastně, jak říkají, že jo, ty buddhisti, a myslím si, že v tomhle to mají ohromnou pravdu, aby všechny by to s tím mohly být šťastný, aby všichni zúčastnění mohli být vlastně, jaksi, mohli právě jaksi nebejt zasahovaný až do hlouby srdce tím způsobem řešení, tak bych asi skutečně už potom mohl použít to slovo bdělost. Jo, protože v tu chvíli už je člověk bdělej. Jo. Já mám, nevím, jestli jsem říkal ten příklad, ale často si na to vzpomenu. Moje máma byla vdaná snad 4x. A asi, když to bylo po pátý, tak sama už přišla na to, že jako není ona vhodným objektem pro manželství. Jo. To je ohromný poznání. Mám dojem, že z něj něco vyvodila, jo? Že pak se už dál už jako v tom nepokračovala v těch pokusech. Ale to poslední manželství si myslím, že bylo opravdu jako vydařený, protože tam už nevím, ani tam nešlo úplně o manželství jako takový, spíš šlo o takovou jako funkční dohodu. A ten muž, se kterým žila, to byl opravdový mudrc. A ono jako přeju vám, abyste se v životě setkali se skutečným mudrcem, protože toho potkáte právě v těch běžných, obyčejných situacích. Jo. On sice patřil k židovskému národu, ale přitom byl neobyčejně jako velkorysej, vůbec tam nebylo nic jako sevřenýho, opravdu jako miloval druhý lidi a přál jim to nejlepší. A nejenom, že jim to přál, i dělal reální kroky, jo, který je v tom podporovali. A ta jeho moudrost právě měla židovský charakter, což bylo skvělý, protože já se pamatuju, že jednou, nevím, on už byl fakt hodně starý, teď oni žili v Německu, přijížděli vždycky autem takhle do Čech, pak on už byl tak starý, že ani moc jako neřídil, jo? Že přece jenom třeba už mluvil přes těch 80 a viděl, že to není úplně ono, ta máma byla o generaci mladší, takže prostě řídila ona. A mojí mámě jsem vždycky říkal, ty když sedneš za volant, tak v nebi mají poplach. Že jsem s ní párkrát v tom autě jel. A já jsem k něm přišel na návštěvu a říkal jsem, prosím vás, kdo řídil? A on řekl, já jsem řídil, ona řádila. Ona vyprávěla, že jednou do kopce zašla předjíždět kamion
A ona byla trochu překvapená, měli auto sice dobrý, jo, ale to auto vážilo 2 tuny a to, než ten motor zareagoval a fakt to začalo jako jet, tak to chvilku trvalo, takže ten druhý kamion, který jel ze zhora, se poměrně už docela jako blížil. A říkala, že takovou myškou se jí pak podařilo teda jako vyřešit tu situaci a on prej celou dobu seděl jenom vedle a říkal, já už mám život za sebou. Zbytok je vaše věc. Takový opravdu jako, když letěli letadlem, protože on stavil letiště a byl to pilot a výborný pilot, tak ona, a něco to začalo házet takhle, to letadlo, nějaký turbulence tam byly a ona tam začala něco vykřikovat. A on jí řekl, nebojte se, já vám povím, kedy se třeba prekryžovat. Takže otce, který ho ona nikdy nepřijala, myslím jako svýho otce, tak ho našla tady v tomhle tom pánové. Bylo to skvělý. Ale proč to říkám? Protože on jako příslušník teda toho izraelského národa, tak jí bral i do Izraele a navštívili spolu Betlém. A ona sama říkala, a víš, že mi to bylo trochu divný, protože tam byly 3 chrámy. První byl muslimský a tam se narodil Ježíš. Vysvětlili nám to tady, jako se narodil ten Ježíš. Tak dobrý, no. Jenže pak jdete do křesťanského. A tam se taky narodil Ježíš. Prostě ty stejný, tam má jesličky a tam se taky narodil Ježíš. Pak jdete do toho židovského, tam se taky narodil Ježíš. Už jí to začalo vrtat hlavou. Tak když vycházeli z toho židovského, tak ona mu říká, nemůže zatím být nějaký podvod? A on prý řekl, jako u tamtých, to já nevím, ale tu 100%. A mně vlastně přijde, jakoby, jo, jenom se to snažím vysvětlit, jo, že tohle bych považoval za bdělost. Jo, ono, možná bych rozlišil ještě jednu věc, protože my jsme dneska v situaci, kdy hodně z našich životů je určováno anebo spoluurčováno rovinou, kterou bychom mohli označit jako psychopatickou. A je to zase další úroveň, která je velmi obtížně přijatelná. Jo, jak chcete přijímat rozhodnutí psychopatů? Je to zjevný, že je to psychopatický. Jo? Je to zjevný, že to je nelidský vlastně. A má to dopad na naše životy, když to víme, to si nemusíme tady zdůrazňovat. A jeden můj známý mi vysvětloval, a mně se to moc líbilo, že vlastně jako psychopata můžete v podstatě brát jako dravý zvíře. On je potenciálně člověk jako každý z nás. Akorát ty lidské věci nepěstuje a pěstuje věci, které bychom mohli chápat jako energii dravýho zvířete. A dravý zvíře vlastně číhá. Číhá na chybu. Na chybu, která je buď v pohybu té kořisti, nebo v mimikrách té kořisti, ona se neskryje dobře, anebo se nepohybuje úplně jistě. A v tu chvíli ten dravec útočí. A znám skutečně mnoho lidí, kteří mají blízko k té psychopatické úrovni, kteří vám právě řeknou, a tuhle bdělost musíš cvičit. To je bdělost. Poznám, kdy mi někdo lže. Poznám, kdy má falešný úmysl. Poznám prostě. Na hlasu toho tónu, na tom pohybu. Jo? Poznám, kdy se dá něco jako zašmejdit, protože on se zrovna nedívá. A je, skutečně jsem se mnohokrát setkal s tím a byl jsem fakt až překvapený, že jsou lidi, a myslím, jak říkám, myslím si, že mají blízko k té psychopatii, že vám řeknou, a tohle je potřeba cvičit. Já jsem známýho biznismena, který mi říkal, nejradši chodím na obchodní jednání a vezmu je na oběd. Prostě dám jim ten biftek, jim ho zaplatím, pak se jim odkrví ten mozek a to jsou potom v jednání. To je lahoda. Ale to není duchovní bdělost. To je bdělost dravce. To je bdělost psychopata. To je bdělost zvířete. Protože myslím si, že duchovní bdělost je to, co jsem se tady snažil říct. Jo? V tom příkladu toho pána, toho mistra,
který řekne, já nevím, jako u tamtých, ale tu 100% to je šmečko. Ale on neříká, že by to tak nemělo být. On neříká, že je potřeba založit hnutí za odstranění lži z židovského náboženství. To je blbost prostě. Jo. To by nemohlo nikoho vážně ani napadnout. Ale zůstává bdělej a ví, že tohle je šmečko. To je duchovní bdělost. Jo. Takže děkuju za to, co jste, za to vaše upozornění. Myslím si, že člověk těžko může něco opravdu odevzdávat, když není bdělej. Protože pak právě neví ani, co to je. A ještě bych k tomu řekl, že právě považuji duchovní bdělost za skutečnou příčinu uvolněnosti a spontaneity. Vůbec to není střech, vůbec to není napětí. Jo? Je to něco, v čem člověku je právě dobře. Pierre, já se zeptám, jak jste mluvil teďka celou přednášku, není ten problém té síle odevzdání, jakoby v té těžkosti udělat to rozhodnutí v tom, že na začátku toho partnerského vztahu se právě odevzdáme až moc? Jo, že ze sebe, jo, no, rozumím. Jo, tu kompetenci, tu energii pro druhýho, by jsme byli spolu jedno a tak dále. Jestli jako tohle to vlastně není jako na začátku, jako si tahle ta energie potom ve finále, jaký hodně dáme, tak je pro nás těžký to na konci udělat. Já to možná jenom budu tlumočit, vy jste to podle mě vzadu nemohli asi slyšet. Otázka zní, jestli ta potíž v té odevzdanosti nebo v tom jak si být vědomě ten, kdo odevzdává, jestli, a když se teda, když to řekněme, eliminujeme na ty vztahy, které máme, protože konec konců je to alfa a omega, jestli ta potíž nemůže být i v tom, že právě na začátku vlastně dáváme všechno, že dáváme až moc, jo. Možná, že v tu chvíli je člověk jako to malý dítě, jo, který jako skutečně je otevřený srdce a jak se nemá žádnou postranní úvahu. Já bych si troufnul říct, že to tak bude, jak vy to říkáte, ale myslím si, že tam je ještě jedna potíž. A ta spočívá v tom, že právě na začátku vztahu, když teda opravdu jako je ta zamilovanost, to znamená, jak by někdo tak jako řekl, ta ztráta té příčetnosti, a je fakt, že jsem někde četl, že když chcete jako mít definici opravdu jako šílence, tak pozorujte malý dítě, jo? Tváří v tvář obchodníkovi na burze, je malý dítě šílenec. Na druhou stranu z pohledu malého dítěte je šílenec obchodník na burze, že jo? Protože si vážně myslí, že když někoho napálí, takže jemu bude líp. Ale v té fázi zamilovanosti bych řekl, že tam je jedna věc, která je přesně s tímhle tím společná. Abych to nekomplikoval, tak použiju slovo, který rád používá Jarda Dušek v těch čtyřech dohodách. My otevřeme srdce. My otevřeme srdce. To umožňuje zamilovanost. Otevřít srdce. A samozřejmě prakticky vzato, otevřít srdce skutečně znamená to, co vy jste řekl. Člověk poskytuje bez očekávání. Mám dojem, že jako mnohdy na tom začátku toho vztahu slyšíte tu větu, my ale nebudeme řešit, co bude za týden. To přece nebudeme řešit. My jsme teď a tady. Jasně, že za týden budou řešit, co bude za měsíc, jo? Ale to už je jako jiná fáze. To už je jiný moment. V jistém smyslu otevření srdce je z určitýho pohledu něco velmi nepraktického, velmi nemoudrýho, velmi neinteligentního. Ale když dojdeme dál, tak právě zase znovu musíme říct, proč teda to srdce začneme zavírat? Jo, jako, proč nezůstaneme, proč i ty psychologové vám řeknou, jo, ta zamilovanost, to je fajn, jako, když vám to vydrží 2 roky, tak buďte rádi. Kam to zmizí? Myslím si, že to je překryto tou silou toho nepřijetí, jo. Protože myslím si, že ohromný nepřítel každého vztahu je to, čemu říkáme každodennost. A opravdu to tak vypadá, že každodennost jako je něco, co jako musíme přetrpět. A druhá věc,
ač si to můžete na začátku říkat, jak chcete, tak stejně nakonec dospějete k přesvědčení, že tento partner, tato žena, tento muž je váš. Je můj. Moje žena se takhle chovat nebude. A to je vlastně, když bychom to hodně zjednodušili, tak to je proces, kdy se to srdce znovu zavírá. Kdybych udržel to srdce otevřený, tak udržuju otevřený i ten vztah. A vše, co bylo řečeno a bylo to myšleno naprosto vážně, tak zůstává živý. Jsem jaksi bez očekávání, bez konceptů. A jestliže moje partnerka se sebere a odejde, protože usoudí, že její štěstí je někde jinde jako zajímavější, tak já řeknu samozřejmě. Sice mě to bolí, byl bych v nejlepším případě dement, kdybych předpokládal a předstíral, že mě to nebolí, sám před sebou myslím, bolest to je, ale moje láska je větší než bolest. Takže běž, buď šťastná, protože moje srdce je otevřený a přeje tvoje štěstí tobě. Ale jak víte, málo kdy to tak bývá. Jako prakticky, jo. A proto si myslím, já si nejsem jistý, že ten problém je v tom, že otevřu srdce. Naopak si myslím, že každý, kdo zažil zamilovanost, tak by mohl potvrdit, že ten stav je nádherný. Je prostě nádherný. Slunce svítí, nebe je modrý, lidi jsou skvělí, debilové zmizej. Takže otázka spíš zní podle mě opačně. Proč dopustím, aby se moje srdce znovu začalo zavírat? Proč? Když jsem věděl, že moje žena je taková maková, proč mi to najednou vadí? Proč neudržím ten stav z filmu, jak to je, někdo to rád horké, ne? Jak odjíždí ten miliardář, veze si teda tohle toho ten... No ale vrchol, že jo, jak se odhalují ty masky a on nakonec řekne, ale já jsem chlap. A on mu řekne, slunce má také skvrny. To je stav, který bychom měli držet. Ale samozřejmě, že ho neudržíme. Jo, to znamená, jak říkám, já si nemyslím, že ten problém je v tom, že jsme srdce otevřeli. Naopak bych řekl, že to je to, z čeho budeme žít a co nám bude právě chybět a co budeme postrádat. Stejně jako postrádáme štěstí svého dětství. V lepším případě jsme na něj zapomněli. Tak se tím nemusíme trápit. Ale někdy se nám to trochu vrací a to je horší. Protože si na to vzpomenem a řeknem si, ty, jak to, že už to nevidím takhle? Jak to, že už necítím vůni nebe? Jak to? Takže takhle to vnímám já. Jo, já bych se spíš bych hledal cestu, jak to srdce udržet, neříkám, že plně otevřený, protože to bychom byli asi velký idealisti, ale jak ho učinit a udržet nějak průchozí a průchodný. Jo. Proto jsem říkal ten příklad. Moje ego řekne, že toto vše je nepřijatelné, ale měl bych se zeptat ještě svého srdce. A možná, že moje srdce řekne, no a co? Protože pokud jsem už zažil nějaký naděje a nějaký zklamání, tak mohu připustit i to, že i v minulém partnerství jsem cítil nepřijatelnost a že tím vlastně skončilo. A že to je to, co ho ukončilo. Takže ten problém asi nebude v té objektivní věci. Sice tenhle partner dělá tamto, tamten dělá něco jiného, ale zdálo se mi to oboje nepřijatelný. Je to trochu srozumitelný. Já vím, že to je takový, že to zní naivně, no. Ale když se srdce podaří udržet aspoň trochu otevřený, aspoň trochu průchozí, tak je mnoho problémů vlastně jaksi eliminováno. A i když se objevujou, tak jsou zase odplavovaný. Protože se na nich neulpí vlastně, jo. Nevytvoří to téma. Vy jste mluvil v nějaký předchozí přednášce o placení daní, vlastně když navazuju na to odevzdání přijetí. Já nevím, jestli jste citoval přímo Ježíše, ale že jestli on nebo někdo jiný řekl někomu právě, co je císaře, dej císaři, co je Boha, dej Bohu.
a že tak trošku vlastně se snažíte mít i tenhle ten přístup vlastně, že, protože placení daní mi prostě reálně na tím výpalný prostě nikomu zkuste nezaplatit daně, že jo. A tak by to se budeme rozčilovat, že jo, nebo právě můžeme zaujmout nějaký takový jako postoj, tak jestli to jako odpovídá tomu, o čem jste mluvil, jako jestli to je ta poloha, kterou jste zmiňoval tím odezdáním přijetí. Já myslím, že jo. Bylo to slyšet i vzadu? Tak já to zkusím zase přetlumočit. Když se dotkneme tématu nebo takový té staré moudrosti, už Ježíš nás s ní seznamoval, dej císaři, co je císařovo, dej Bohu, co patří Bohu, tak na druhou stranu je tady argument, ta daň je v podstatě výpalný nějakému mafiánovi, když by se to tak dalo říct. Jo. Jednou, já nevím, jak je to dlouho, tady koloval takovej dotazník nebo takovej oběžník a tam bylo, a bylo to moc hezký, že nějaký mimozemšťan přistane na planetě Zemi a zkoumá ty různý planety a zkoumá i naší planetu a mluví s nějakým člověkem a ten mu říká, jako, že je to tady skvělý na planetě Zemi, úplně skvělý. I vláda už se k nám chová vlastně docela dobře. Vláda je kdo? No vláda. Vláda nám pomáhá žít spořádaný život. A vláda? A vláda je kdo? Jako, co to je? No to je skupina lidí, my je volíme. A oni potom nám vládnou. Aha, takže vy svobodně je volíte. No svobodně. Takhle, no my jako... My musíme dodržovat zákony, ale ty určuje vláda. Jo, takže vláda určuje zákony, které vy musíte dodržovat. Aha. Co patří třeba do těch zákonů? No tak třeba tam patří to, že musíme vládě odevzdávat peníze. Peníze odevzdáváte vládě? Proč? No ono, kdybychom je neodevzdali, tak to je vlastně trestný čin, to je potom, to se trestá. Aha, takže vy odevzdáváte vládě peníze pod pohrůžkou násilí. No. Dalo by se to tak vlastně říct, no. A celý ten rozhovor končí tím, že ten mimozemšťan jako odevzdává do té zprávy. To je velmi zajímavý, život na planetě Zemi řídí taková obluda. Jmenuje se vláda. Ona jako může lidi zabíjet beztrestně. To lidi nemůžou, protože to je potom trestný čin. Ale vláda je zabíjí beztrestně, vláda krade beztrestně. A takhle to je hezky zařízeno na planetě Země. A samozřejmě, že to je vždycky zajímavé, když se na to člověk podívá z nějakého tohohle úhlu pohledu a skutečně to tak může být. A jsem rád, že to říkáte, protože to je další důvod, proč by to člověk neměl přijmout. Nebo jako vlastně další důvod, proč je to nepřijatelný. A proč i ten Ježíš už vlastně navrhuje to rozlišit. A on vlastně říká, vláda nebo císař je určitý druh omezení, a omezujícího principu, který téměř by se dalo říct, že nic jiného ani neumí. Já nevím, jestli jako umí něco zajímavějšího, než jako nás spoutat, omezit a zotročit. A my mu za to ještě platíme. Jo. Ale můžu vám říct, že to, že se vám nelíbí podpořit císaře, je horší, než ho podpořit jaksi bez odporu. A zase bych si vzpomněl na toho pána, který řekl, že šméčko je to určitě. Vy víte, že to je šméčko, vy víte, že to je podvod a vy víte, že to je císař. A já si vzpomínám, že jsem jednou mluvil s knězem, který patří ke starokatolické církvi. A já mu říkám, a co je starokatolická církev, jo? Teď on mi to vysvětloval, já jsem tomu moc nerozuměl, a on mi říkal, počkej, jednoduše je to tak, že my vracíme ten rit do doby, kdy církev vznikla, to znamená 0 až 400 třeba zhruba, jo? A chceme se držet tady těch původních předpokladů. A proto se nám to zdá lepší, čistší, ryzejší. A já jsem mu říkal, dobře, to je skvělý, jo? A jak se vyrovnáváte s existencí zla na planetě Země? A on se trochu zamyslel a pak mi řekl, no, my starokatolíci se s existencí zla vyrovnáváme velice snadno, neboť jsme přistoupili na to, že z vůle nejvyššího je tento svět vydán satanovi.
což je opravdu terapeutický, pokud k nejvyššímu máte dobrý vztah. Pokud ho nepovažujete za někoho, kdo trhá mouchám nožičky a potom sleduje, co budou dělat. Jo. Pokud nejvyšší je pro vás princip v jistém smyslu jako kýženej a jako dobrý, v tomhletom smyslu přínosný, tak musíte předpokládat, že snad ví, co dělá a přinejmenším nevymýšlí svinstvo. Takže jestliže vám říká, že vašemu životu bude vládnout ďábel, že svět na této planetě z vůle nejvyššího je v rukou satana, v rukou ďábla, tak si myslím, že vám tím zároveň říká, satan rovná se císař. Mezi nima není žádný rozdíl. Jo? Jsou to karty, které jste vy nerozdal. Když půjdete ještě dál a budete chtít tomu porozumět, protože samozřejmě tohle je jeden úhel pohledu a zakrývá nebo nerozkrývá tu nejpodstatnější věc. A já jsem si to nedávno uvědomil, když jsem si, někdo mi to i poslal, jo? Že vlastně teďka, díky Bohu se teďka odkrývají ty hermeneutické úrovně, to znamená, že je tomu lépe rozumět, jo? Že nám nejde už o to přejímat informace, my jim chceme rozumět. A on mi poslal nějaký výklad takového toho momentu, kdy právě ďábel se zmocňuje toho světa, respektive ten nejvyšší mu ho předává. A vypadá to asi takhle. Jo? A to je podle mě to srozumitelné. On mu říká, nebo takhle, je tady svět, nejvyšší stvoří svět, stvoří lidi, pustí je na ten svět, všecko vypadá hezky, oni ho milujou, říká se tomu ráj. A pak se objeví ten satan, to znamená ten, a ve všech tradicích to najdete, pokud byste chtěli o tom vědět jako nejzajímavější informace, tak se podívejte na Eliadeho studii o Mefistotelovi. To je nádherný, protože zjistíte, že čím jdete dál v historii, tím větší je sympatie mezi člověkem a Mefistotelem. Křesťani už jsou jako hodně daleko, jo? Tam už se dá mluvit spíš o nenávisti. Ale čím jdete hlouběji do historie lidstva, tím víc tam vidíte, myslím, že se to jmenuje Mefisto a Androgyn, jo? Tady ta studie, tím víc vidíte jako krásný vlastně vztah. A ten je naznačený i tady v tom, protože přijde ten nejoblíbenější syn, ten první, za tím stvořitelem a řekne mu, seš rád, že ti lidi milujou? No to je skvělý. Žijou v ráji, tady panuje láska. A Lucifer, protože právě on reprezentuje tu stránku, která zná temnotu, zná ji dobře, tak řekne tomu stvořiteli, myslíš si, že by tě milovali, i kdyby znali tvoji temnotu? A to je velmi zajímavá otázka. Zaujala i toho stvořitele. Protože řekl, to fakt nevím. A tak mu ten Lucifer říká, pojď, stvoříme svět a ten svět ty lidi uzavře do temnoty. Nechť procházejí touto temnotou. A jestliže i v náruči této temnoty najdou svoji lásku k tobě, tak to nebude láska malých dětí, na který, když se rozčílí jejich maminka, tak nevědí, co se děje. Budou to dospělí bytosti a budou milovat ten svět tak jako tebe a s tebou i tvoji temnotu. A já si myslím, že tohle stojí za tou moudrostí, kterou říká ten Ježíš. Jo? Že on vlastně říká, dejte tomu císaři, co mu patří, i když se vám to nelíbí, i když je to svinstvo a je to vlastně terorista. Vlastně je to terorismus, proto oni tak nesnášejí ty teroristy. A proto je jako probouzejí, že jo? Ze všech děr to vylejzá. Jako. Ale vlastně, jakoby pokud chce člověk jednat vědomě, zrale a dospěle, tak právě proto to udělá. A to, na co upozorňuje ten Ježíš, a to si myslím, že je taky velmi důležitý, je to ještě rozlišit. A právě nedávat tomu teroristovi to, co patří ve skutečnosti Bohu. Jseš terorista, tohle to dostaneš. Já vždycky říkám, plaťte daň s úsměvem. Jako ten Švejk prostě. Udělejte tady 5 kroků, udělejte jich 15. Jak by to vypadalo, když vám spočítáte daň? Daň je prostě 150 000, tady máte 300.
Vypadá to, že máte málo. My to nepotřebujeme. My to stejně nepotřebujeme. To by koukali. Já vím, že se to nestane. Jo, to já zase takhle naivní nejsem. Ale zdá se mi, že to nejpodstatnější je právě toto rozlišit. A opravdu nedávat císaři to, co patří Bohu. A já jsem přesvědčený o tom, že například emoce je božská část bytosti, i když je často démonická, protože je zatížená jaksi temnotou. Ale nepatří císaři, patří Bohu. A proto vždycky uvádím ten příklad, který mi tenkrát říkal profesor Machovec. A je, on vypadá jako paradoxně a možná až absurdně, ale je to o tom, že Beethoven jde nějakým parkem a potká císaře. A neuhne mu. Ale ten císař s tím svým průvodem uhne tomu Beethovenovi. Protože Beethoven jde s nějakým chlapíkem, který to nechápe, tak říká, ty neuvolňuješ cestu císaři? A Beethoven řekne, ne, protože císařů je mnoho. Beethoven je jenom jeden. A to je člověk, který zná rozdíl mezi císařem a božskou energií. On si to neplete. On ví, že císař je jenom figurka, která na sebe bere tady to. Kdyby císař byl opravdu i ďábel, tak já věřím tomu, že i ten Beethoven mu uhne. Kdyby před ním stál opravdický ďábel, a ten by to zas nepotřeboval. A tady ten císař byl aspoň tak osvícený, že mu uhnul. Rozumíte? Je to srozumitelný? Jako, myslím si, že ta odpověď řečená v jedné větě by byla jednoduchá. Tam, kde ve mně převládá moje dítě, moje dětskost, která vlastně nezná a obává se temnoty, tak tam si budu mít problém. Ale jestliže temnota už je pro mě učitelka, která mě učí, jak přijmout ten svět jako v té jeho plnosti, protože šlehačku a smetanu máme rádi všichni, ale jako logr, na logru si málo kdo pochutná, tak v tom to jako je. Jo? V téhle úrovni bych řekl, že se nacházíme. Ano? Mě to prostě nedá a tady v této otázce mi vrtá hlavou, kde je ta hranice pro odevzdání. V tom smyslu, že třeba když jdu do historie, tak obdivuju takové osobnosti vlády, jako byl mistr Jan Hus, nebo lidi, kteří se postavili nacistům nebo komunistům, a ty, kdyby se tímhle tím řídili, tak by to nikdy neudělali. Vy říkáte, že bytosti jako Jan Hus nebo jiný tyhle ty jaksi velikáni, kdyby se tímhle tím řídili, že by neudělali to, co udělali. Že by se nepostavili tomu zlu, třeba jako se postavili. A já jsem přesvědčený právě, že se v tom mýlíte, protože právě proto, že oni v tom měli jasno, tak právě toto udělali. Protože problém, na který jsem tady upozornil a který vy ještě dovádíte dál tou otázkou, spočívá v tom, že málo který císař se spokojí s tím, že dostává pouze to, co patří císaři. On chce i to, co patří Bohu. Proto ta otázka zní takto. A císař, který vám říká, dej mi i to, co patří Bohu, vyprovokuje lidi, jako je mistr Jan Hus a další podobný, k tomu, že mu to právě nedají. O to tam jde. Rozumíte? To právě není tak. Jo, jako on mu nedává to, co patří Bohu. A od něj to nikdy nedostane. Kdyby to od něj dostal, tak není proč to rozlišit. Jo, a zejména, když studujete tady ty životopisy, tak zjistíte, že jako, ano, většinu lidí jako zlomí. Jo. Když se podíváte na to, jak já tomu říkám debilizace lidstva, jo, to, co momentálně probíhá, z jedné strany je totální debilizace lidstva, oni se jenom nevšimli, ty císařové, že z druhé strany vždycky přichází protipohyb. To znamená procitnutí a nějaká schopnost bdělosti. Jo. Ale právě proto, že někteří lidé odmítají císaři poskytnout i to, co on požaduje a co ve skutečnosti patří Bohu, tak proto dochází k těmhle těm momentům. Ale já nepotřebuji, abyste s tím souhlasili. Jo? Já vám jenom dávám odpověď. Pardon, ano? Já jsem se chtěl zeptat, slyšíte mě dobře? Zatím jo. No, tak dobrý večer.
Já jsem se chtěl zeptat, jak jste mluvil vlastně v úvodu o tom bodu nula a o tom přijetí. Trochu mi tam nebylo jasný to, když jste o tom začal, o tom přijetí, že teda to přijmu a pak to jakoby podporuju a rozmnožuju, nebo jo, jestli to říkám správně. A jestli to teda jakoby je vývojová fáze toho přijetí, kdy potom přijde jakoby to přijetí, kdy tu věc přijmu, ano, je tady v tom prostoru a dál ji neřeším. Nebo jestli jsou to dvě rozdílné přijetí, nebo... Já myslím, že vám trochu rozumím. A samozřejmě je komplikovaný tady o tom mluvit obecně, ale já se o to teda pokusím. Protože ono často to vypadá, a myslím, že to malinko souvisí i s tím, na co se tady, nebo co namítal tady pán, jo, že vlastně ono to může vypadat, že když to přijímám, že se tím nechávám manipulovat. Takhle to může působit. Ale myslím si, že skutečně bdělý přijetí říká, akceptuju to, že to tak je, ale zůstávám ve svém bodě nula. Nebudu stranický, jo? Nebudu ani oportunistický, nebudu proti tomu bojovat. Já prostě to akceptuju, protože jsem zjistil, že když to neakceptuju, tak se to stejně nezmění, spíš je to horší. Ale myslím si, že právě tím, že zůstávám v tom bodě nula, tak jsem nemanipulovatelný. Protože se nikam nepřikláním. Jo? Ale samozřejmě klasická představa je, aspoň tak jsem pochopil to, co vy říkáte, že když to budu akceptovat, tak jsem vlastně jako podlehl tomu tlaku. Jo? Podlehl jsem, dejme tomu, té manipulaci. A já tvrdím, že to tak není. Jo? V té zkušenosti, jako když se na to podíváte z jakýhokoliv úhlu, dějiny toho nabízejí mraky, tak nakonec zjistíte, že akorát jako dochází k utrpení, k bolesti a k navyšování chaosu. Protože se postaví proti sobě dvě síly a jedna chce přemoc druhou, což stejně nakonec jako není možný. Ale zůstat v té neutralitě pro mě v tomto smyslu je to největší síla. A věřte tomu, že když bychom se bavili třeba o té situaci toho manželství, že ten druhý partner, anebo já bych si troufnul říct, že ten démon v tom partnerovi, že ten partner to taky nechce. Nechce zbytečný utrpení. To utrpení vzniká proto, že nevědomí je mocný a vlastně jak si někam tlačí toho člověka, jo? Třeba klidně do démonických úrovní. Ale vy tím tomu démonovi neposkytujete potravu, žádnou. A on to ví dřív, než ten váš partner. Že dokud mu tu potravu dáváte, svýho odporu, svýho strachu, svý nechuti, tak se živí a narůstá. A vždycky si pak přijde pro nášup. Jo, je to srozumitelný, nebo... A ještě taková podotázka navazující na to. Když máme nějaký mikrokolektiv, jo, kde existuje nějaká hierarchie, nejlepším příkladem asi práce, zaměstnání, a teď je tam projev nějakého fakt jako úplně příkoří, jo, jakože z nějaké strany. A teď by mě zajímalo, jestli tím, že když se třeba snažím být v nějakém bodě nula, jo, nebo ten nestranej, ale stejně jako bych se rád vymezil jako vůči tomu příkoří a prostě řekl, jako, že je to příkoří, pojmenoval to. Jo, ne, že bych se s tím trápil. Rozumím, rozumím. Že bych to nějak jako vstřebával, ale že bych se rád vůči tomu vymezil, protože třeba ti kolegové v tom mikroregionu, kterých se to může týkat i víc a i si to můžou víc jakoby vztahovat a brát osobně, se třeba nedokážou úplně vymezit vůči tomu. Je to jakoby slabost, nebo je to jako nějaká ještě, jo, že mám tu potřebu se třeba vymezit vůči tomu, že to příklad. Ale víte co, já si myslím právě, že jsem moc rád, že tady to říkáte, protože ono to přesně znamená, nevím, jestli to je vymezení, já myslím, že to je pojmenování. Tak, ano. Jo, že to je pojmenování. A vlastně, jakoby
celá zkušenost celého lidstva nás učí, že když něco pojmenujete, tak tomu berete tu démonickou sílu. Právě protože to je pojmenováno. Já nemusím říkat, že by to tam nemělo být. A dokonce nemusím proti tomu ani bojovat. Ale prostě to pojmenuju. Jo, můžu říct, to je velice zajímavý, zcela bezduchý řešení svýmu šéfovi. Proč ne? Jo? No, ale rozumíte, jako, jak říkám, já si nemyslím, že by to bylo nějaký, ono je to zároveň i určitý vymezení, ale to je vlastně totéž. To, že jsem něco pojmenoval, a zvlášť pokud se mi povedlo to pojmenovat přesně, znamená, že ten démon už nemá prostor pro svoje rejdy. Protože už je to vidět, jo. To je stejný v každém tom partnerství, jsou vždycky momenty, kdy si to uvědomíte, protože ten partner, jak říkám, ten málo kdy chce něco špatně pro vás, jo. Ale jeho démon, prostě to je jiný kafe. A když se vám to konečně podaří uvidět a pojmenovat, a snad se dokonce podaří i to, že ten druhej, jak si s váma spolupracuje, právě jak říkám, protože třeba chce udržet to partnerství, tak pak je to požehnání, to, že to je pojmenováno. Jo. V případě nějakého zaměstnání prostě riskujete to, že si budete hledat jiný, no, ale jako pokud to není povolání, myslím v tom smyslu, ke kterému je člověk povolán, tak jediný vůči komu se můžete vymezovat je ten, kdo vás povolal. A ten má jiný priority, jo. Všechny lidi, se kterými jsem kdy mluvil, kteří našli skutečné povolání, tak tohle právě vůbec neřeší. Tyhle otázky, jo. Ale samozřejmě, že pokud jsem zaměstnaný, no, tak to řešit asi budu, no. Ale jak říkám, pojmenovat věc v klidu a neutrálně, v tom je ohromná síla. Já mám jednu otázku. Ano. Já jsem se chtěl spýtat, že jak o tom hovoríte, vlastně zůstat v tom středě, alebo ty v tom neutrálnom bode. To zní všetko zaujímavo a tak nějak s tým súzniem, ale hovorím si ještě, ako s tým súvisí vlastně, alebo ja keď vidím nějakou temnotu, například toho psychopata, tak někdy máme takovou tendenci hovoriť, a to je ten psychopat, já jsem ten dobrý, hej? Ale ta temnota nějakým způsobem je aj v nás. Ano. To by mě vlastně zaujímalo, jak to do tej, jak to vnímáte, jak to zapadá do toho, co jste hovorili o té neutralitě. Je vlastně to uvědomění si i toho vlastného dravce. Ano, ano, ano. To, zase to řeknu i dozadu, pro jistotu zase teda se rovnou omluvám, že to asi trochu zkomolím, ale jde o to, že když se vymezuju například vůči nějaký psychopatický síle, tak do jaký míry si uvědomuju, že ta psychopatická síla je i ve mně. Jo, do jaký míry si vůbec toho můžu být vědomý. A já si právě myslím, že to je skvělý aspekt tady této otázky, protože pochopitelně, pokud tohle nemám nějak integrovaný, tak s tím vůbec nemůžu nějak pracovat. Jo, tak mě to právě bude úplně iritovat a nedovolí mi to být v klidu. Ano, pak ten psychopat se mě zmocní a nedá mi spát. Jo, bude mě rozčilovat. Ale teprve ve chvíli, kdy si uvědomím, aha, tohle jsou potenciály, které mám v sobě taky. A kdo ví, jestli jim nedávám trochu moc velký prostor pod tím tlakem té situace. Takže pak můžu dokonce být i v té fázi, kdy se můžu začít rozhodovat, jestli teda podpořím tuto energii v sobě, anebo tuto energii. Jo, protože to, o čem tady mluvíme, je jednání s druhými. To je vlastně sociální věc. Ale to, o čem mluvíte vy, je věc ducha. Je věc mýho ducha, jo? Mých potenciálů a mýho rozhodnutí, který potenciály chci vlastně živit a který tolik živit nechci. A samozřejmě, že když se mi podaří zvládnout nějak svýho psychopata, a proto jsem tam říkal ten příklad o té bdělosti. Podle toho to právě poznám. Miluju takovýto poznání, který vám říká, a je to jaksi na hlubší úrovni, jo. My vlastně spějeme od něčeho démonického k něčemu, co bychom mohli označit třeba jako božský, pokud to nemyslíme jako nějaký omalovánky.
A jako to poznání, který, ke kterému prakticky dochází každý, kdo se tím zabývá, vám sdělí jasnou věc. Pokud už jsem dosáhnul vyššího levelu, tak se k tomu druhému vracet nebudu. Ne proto, že by to nešlo, ale protože vyššího levelu dosáhnu ve chvíli, kdy, jak jsem tady řekl, kdy jsem znechucen tím původním. A původní level, když si ho představím tak, že to je level baví mě, když to řeknu, se omlouvám teďka, jo, baví mě, když naseru druhého člověka. Ale nevím to. Ale žiju to. Máme zrovna takovýho prezidenta, prostě, jo. Skvělý učitel. Jo. Určitě to neví. Nemyslím si, že by to nevěděl v tom smyslu, že by si to nepřečel v novinách, přišel s dalším bombotem. Ne, to on ví. On jenom neví, co to znamená. Protože kdyby to věděl, tak to nemůže dál dělat. A to je to, o čem mluvím já. Ve chvíli, kdy uvidím, skutečně vím, co to vlastně dělám, jelikož se to týká mý méněcenný funkce vždycky, tak první, co zažiju, že se zhrozím. Když vidíte manžela, který celý život manipuluje svoji manželku, tak ji bude klidně manipulovat dál. Dokud on nepostřehne, ona mu to může i říkat. Ty mě manipuluješ, to je strašný. A on si řekne, ježišmarja, zase nic nepochopila. Dokud to nepochopí a neuvidí on, pak se toho zhrozí. A když se toho zhrozí, tak je připraven to opustit. A samozřejmě, že to opustí. Protože ve chvíli, kdy opravdu uvidím to, co dělám, toho, čeho se dopouštím, tak se toho nemůžu dál dopouštět. Neříkám, že mě to dál nepokouší. Ale už tomu nemůžu úplně podlehnout. Protože už je tam to procitnutí. Jo, už je tam něco, co jsem uviděl. A tenhle ten zákon říká zcela jasně, že démon bude zličtěn a člověk možná bude zboštěn, ale naopak to prostě není. Naopak, proč by měl někdo, kdo už byl zličtěn, proč by se měl vracet k démonickému stavu? To prostě dělat nebude, jestli je to trochu srozumitelný. Jo. To je to teda samozřejmě zajímavý. Člověk by to rád zpochybnil, ale ta zkušenost tohle prostě nespochybní. Jo? Všechny postupy duchovní, které jsem kdy zažil u různých lidí, vypadají přesně takhle. Nikdo se nevrací ke stavu, ve kterém klidně prožil celý život. Ale když už ho uviděl, tak se k němu prostě nebude vracet. Nevím, jestli je to, ani bych to neoznačil jako naději. Je to normální, prostě praktický zákon. Můžu se k tomu zeptat, je to něco v tom smyslu, když mluvíte o stínu, že vlastně, když se nám podaří překonat aspoň části nějaký svůj stín, takže je to vlastně věc, která nás jako často potom stahává dolů a je na nás, jestli jakoby zpátky podlehneme nebo ne? No, přesně tak. Přesně tak. Ale samozřejmě, já neříkám, že se to stane ze dne na den. Jo. Jistě probíhá proces jako regresivní, jo, to člověk udělá jeden krok dopředu, možná, že zase dva kroky zpátky, to jistě jako může být jako komplikovaný a složitý proces, ale pokud se mi skutečně podaří dostat se na vyšší úroveň mýho ducha, která je tam připravená a čeká jenom na to, až ji začnu žít, tak nemám jediný důvod vracet se zpátky. A když se jakoby vrátím, tak vlastně pozoruju, že se vracím, ale už vím, kudy mám jít jakoby dopředu. Přesně tak. Jako, jak říkám, tady to nejsou věci, které fungují digitálně. Jo? Jako duše je v tomto smyslu daleko měkčí nebo ohebnější, ale jako tohle to prostě funguje zcela obecně. Troufám si říct, že bez výjimky. Jo? Proto tvrdím, že lidi, kteří manipulují druhý, nevědí, co dělají. I kdyby na to měli návody. I kdyby to celý život studovali. Ve skutečnosti nevědí, co dělají. Když to uvidějí, tak to dál nemohou dělat. Protože už stojí proti hlubší bytostné úrovni sebe sama. A to k tomu nemá nikdo žádný důvod. No, když takový pozoruju některé hnusné věci, které jsem dělala, nebo si občas ještě dělám, tak právě když se mi na sobě zpozorovala a pak je dělá někdo jiný, nebo se vytváří situace, který jakoby mě zkouší, jestli se tam vrátím a tu reakci zopakuju jako dřív,
A někdy se mi stane, že to prostě jako neudržím a proběhne to znova. Ale někdy se mi jako už podaří to neposlechnout a zůstat v té vibraci toho, že jako nepodlehnu. No. A co je lepší? No samozřejmě jako to nepodlehnu. No tak vidíte. Na sebe kontrola, no, ale jako, že i záleží potom třeba, jestli jsem vyspala, jestli jsem najezená, jo, různý jako ano. Obyčejný věci jako vliv. A časem se to stane přirozenou součástí vás. Ale je to jako, není to ze dne na den, jo, je to trénink. Rozhodně ne, rozhodně ne. Než se v tom člověk trošku ustálí. Víte jo, teď i ten Hawkins, že jo, který mluví o tom, že člověk takhle stoupá vlastně po jakýsi pomyslný spirále, tak ve své nejpragmatičtější úvaze nebo konstatování říká, že když se posunete za život o 3 body na té stupnici, která je od 0 do 1000, že to je fajn. Jo. To je jediná věc, že se nám to moc nelíbí. My bychom se chtěli posunout tak o 500 aspoň jako za měsíc. Jo. No, je to, co ale... za měsíc, tak to třeba trvá 20 let. Jo, přesně. Ale je to skutečný. Jak si mám udržet energii, teda jak nemám dát energie tomu démonovi, který nás čeká teďko za pár týdnů? To je skvělá otázka. Já myslím, že tahle otázka by měla zůstat otevřená. To je to spíš téma pro každýho zamyšlení. Přesně tak, ale je to dobrý puntík jako který rozsvítí ty zajímavé kontrolky. Je nula, ne? Ještě někdo, tady jsem viděl, že někdo? Já jsem chtěla právě, že mě nejzajímavější na všem přijde právě ten bod nula. Že se chci k tomu jenom vrátit, jestli to správně pojďme. Vlastně vyzní, jako, že to je bod pasivity, prázdnoty, neaktivity. Ale pro mě to je právě předpoklad všeho, že tam vidím, že bytost je v plnosti ve své síle a vlastně nenechá se vykejvat. A to je ten bod nula, který mi přijde prostě úplně geniální. Ovšem, myslím si, že setrvat v tomhletom bodu je před, nebo pro to, aby člověk setrval v tom bodě, je předpoklad určitý zralosti té bytosti, myslím já. Nějaký kontroly emocí, nenechat se vykejvat a nepodlehnout těm emocím, jestli to vnímám správně. Naprosto, naprosto. A samozřejmě, že k tomu je potřeba poznamenat, že když už člověk jednou okusí stejně tak jako toho vyššího stavu, když okusíte bodu nula, tak neznamená to, že v něm zůstanete. Ale vy už máte kalibraci. Vy už víte, že tohle jako je ono. A že tam jste to vlastně prožila, že to je ten moment, ve kterém jste se cítila přesně ve své síle, jo? Byla jste sama sebou. A to znamená, že už k tomu tu cestu budete hledat a budete to prohlubovat, bude se to prodlužovat. A v jistém smyslu možná, že ta skutečná bdělost je toto, že člověk zůstává prostě v bodě nula za všech okolností. Tak jo, teď jak my to tady provedeme? Budeme rovnou to promítat nebo dáme aspoň vyčůrat nebo takhle, že jo? Kolik? Půl hodiny. Půl hoďky, jo. Půl, řekněme, ať se občerstvíme. Ne, dejme čtvrt, protože stejně to bude půl, jo. Jo, přesně tak. Když to dáme půl, tak to bude hodina. Jako, za čtvrt hodiny bychom se tu sešli a... Za půl hodiny začne jo? Tak jo, moc krát děkuju a užijte si film.